Vítejte zpátky, nacházíme se zhruba nějakých 80 námořních mílí před bodem Top of Descent. V Katanii máme teda ATCčko, máme tam approach, takže se máme na co těšit, doufám, že se neodpojí. Nebo doufám, no a říkám, mě to je tak nějak jedno. Uvidíme, jak to bude. Doufám, že jste si let užili. Já zhruba po nějakých hodině 36 minutách jsem zpět, hodina 44 od stojánky. No a my si můžeme udělat checklist, takže já si tady položím tohle. Já si můžeme udělat descent checklist, takže descent checklist, precipitation, landing altitude 50, recall, checked, autobrake, do landing data, VREF, 146, minimums 250, and approach briefing completed, tak. Jsme udělali na streamu, samozřejmě nám ještě k tomu něco řekne řídící, to uvidíme. Jelikož je tam approach, tak budeme kontaktovat až díl. Budeme klasicky na klapky 30, rychlost 146 plus 7 notů, protože tam foukám. Palivo nám jde úplně nádherně. Úplně nádherně nám jde vlastně, když budeme dosedat, když dosedneme úplně v pohodě Katány, tak budeme mít vlastně na go around. Myslím, že tam jsou dvě, že go, nebo jeden je tam go around, falnerze, nevím teď. Prostě každopádně určitě na go around a na druhý adekvátní nebo divertní letiště, což je dál, takže máme úplně, paliva máme krásně, nechci říkat až moc, ale krásně máme, tak. Katánie, 180, krásně, už se nám to chytlo. Tak, budeme přistávat na dráhu 08, ILS 08 Zulu, přes Librovan Lima, si to dobře pamatuju. Kurs dráhy 81, frekvence 109,90. Transition of level je 0,85. To je asi tak všechno, co bych vám řekl, tak zajímavý. Všechno 0,80. Je ne, to jsem dostal takhle krásný kurz dráhy. Tak nevím, myslím, že jsem to neříkal na začátku, ale kdo neví, tak u Katány vlastně hnedka nad Katány se nachází, myslím, že severně nad Katány se nachází vlastně sopka Etna. Takže se určitě krásně pojádáme ještě na Etnu. A tak, no. Takže já myslím, že můžeme tady dát seatbelt na on. Mezitím se lidi to, aha, tak to asi není nějaký ostrov. Jsem říkal, že to bude nějaký ostrov, ale to je nějaká bublá textura. Tak mezi tím se lidi připoutají, letušky to projedou a tak. A tak. Tak jo. Tak jo, já se tady ozvuníš někde, uvidím, jestli už budu připojený na ATCčko nebo ještě ne. Ale to všechno uvidíte teda níže. Tak jo, tak zase za chvilku se uslyšíme. Čau, Skytrave, Vonik of Tox, od Kavane, now loud and clear. Squawk 5416, please. Please again, Squawk. 5416. Ok, Squawk 5416, Skytrave, one Echo Fox. Jo, tak já se dám ještě hlasitějiš, protože ho moc neslyším. Já vím, že mám hlasitějiš už skoro nejvíc, jo, tak já to udělám tady v X5416. Ale, jo, dobrý. Skytrave, one echo fox, to Catania river contact, descend to 7000 feet, QNH 1010, expect ILS 0, runway 08. Descend to 7000 feet, QNH 1010, and expect ILS 08, runway 08 Zulu, Skytrave, one echo fox. Skytrave, one echo fox, correct. And the fly heading 180. Heading 180, Skytrave, one Echo Foxtrot. 180, OK. Tak jo, vítejte, už jsem nejspíš zapnul video. Takže jsem tady trošku dřív, máme tady krásně řídícího. Nevím, kde jsem vás zapnul, takže snad nějak v pohodě. Tak, super, super. Ahoj, ahoj, zdravím. Tak, naštěstí jsme tady jenom my, takže úplně jednoduchý. Kdy můžeme mluvit, respektive kdy mluví s náma.
O, děkuji za follow, děkuji moc za follow. Jsem vděčný, určitě. Stíhneš takhle každý stream. Jak 7000, to tam máme, dobrý. Greenwich 1010. Takže tam klidně můžeme už nabouknout. 1010, dobrý. Tak, uvidíme, kam nás pošle dál. Jestli nás pošle pak direct na SOM, nebo Mason, nebo na SOM. Na SOM. Nás pošle direct na SOM, nebo nějak. Uvidíme. Uvidíme. Každopádně doufám, že jste si užili let. Já ano. Tak já tohle nechám a tady to hodíme na dva. Dobrý, motory krásně budou zbržďovat. Nebo víš co, já to nechám fakt na výnev i. Dobrý, takže teď si to trochu zbrzdíme. Krásně, tady se ještě nastavím, protože to tady, a když já mám tady tu vzdálenost, takže to je v pohodě. 33 míly od letiště. Já docela dlouho jsem tady řešil, jak se vyslovuje tohle letiště, protože tohle letiště se jmenuje Fontana Rosa. Takže nevím, jestli to čte, no je Fontana Rosa Approach, každopádně jsem to tak normálně řekl, tak snad jo. Omlouvám se, asi to zní tak, jako když cizí lidi říkají ruzině, že jo. Ale tak co, no. Tak. Flight level 100, landing lights on. Nádhera. Nádhera. Vaniko Foxtrot, Catania, continue descend to altitude 5000 feet and turn left heading 110. Turn left heading 110 and continue descent 5000 feet, SkyTel 1 Echo Foxtrot. 110, super. Tak jo, to máme. To máme. Tak to je pěkný, že nás takhle pošle, že to nemusíme lítat tu příletovku. Asi bych to dokázal, ale byl bych tak nervózní, že bych možná neodletěl spíš. Tady se mě ještě tak jenom někdo ptá, jestli by dokázal odletět s reálným letadlem, jako ty postupy jsou stejné jak v simulátoru, ale byl bych prostě tak nervózní, že bych asi do toho nešel, no. Jako kdyby mi to mělo zachránit dílo, tak asi jo, jako ale tyjo, to vyšlo úplně krásně na ten bod Masan, na SOM, jste nezapamatuju, tak to musím pochválit řídícího, moc pěkný. Good work. Tak 29 námořních mil, takže potom začneme vysouvat mechanizaci. Tak. Tady můžeme dát PA a prepare landing. O to jo, uvidíme. Jsem prepare for landing, že řekne, take your seat. No dobře no. Nebo seat for landing říkal, že jo. Dobře, no. To vyjde to, jo. 5000, jo. No. Please increase your rate of descent, otherwise I give you a delay vector. Say again, please, Skytrop 1 Echo Foxtrot. Well, Vaniko Foxtrot, please increase your rate of descent since you are too high on the approach. Okay, increase my vertical speed. Skytrop 1 Echo Foxtrot. Yeah, just to be sure that you will approach at the first time. Yeah.
Yes, ok. Skytrava 1 Echo Foxtrot on present heading, cleared ILS Zulu runway 08, report established. Cleared to ILS Zulu runway 08 with present heading and report established. Skytrava 1 Echo Foxtrot. To se mi ještě nelíbí tohle, to se mi nelíbilo, popravdě. Nevím, proč to dal takhle. Tak, approach dáme. Okay. Měli jsme točit, ne, za chvilinku, jo. Skytrava 1 Echo Fox established ILS zero, runway 08 Zulu. Skytrava 1 Echo Fox at Katana Roger, position 18 miles, runway 08 clear to land, wind now from 070 at 17. Ok, clear to land, runway 08 and wind copy. Skytrava 1 Echo Fox. Tak jo, máme rovnou clear to land, protože jsme krásně pozice 1. Takže to šlo rychle, takže rozsvítíme tohle, tohle zapneme na continuous. Máme 16 námořních mil, takže máme v pohodě. To máme v pohodě všechno. Jo, tady krásně, nádherně nás ustavil, moc pěkný. Nádherně nás ustavil, musím ho pochválit. Tak, každopádně já tam hodím klapky 1, ať brzdíme krásně. Jo, mám furt speedbreaky. To je asi tím, že v reálu bys měl na těch speedbreakách furt mít tu, že jo. Furt mít ruku, když jsou vysunutý, abych na ně takhle nezapomněl právě, že. Tak, já nevím, já dám úplně naplno. Když je zkusím zasunout. Tak jinak samozřejmě v reálu se speedbreakama hejbá strašně jemňounce, aby to neházelo, necukalo, aby to bylo příjemný pro cestující. Nádherně jsme přiletěli. Nádherně. Jo, to vlastně natáčím, takže tam je vidět. No, to je jedno. Mě úplně jedno vlastně už. Jo, tady píši, že jsme hrozně vysoko, protože tam máme bot jaký. Jo. Super. I když, já nevím, jestli to můžu teď upravit, jo. Popravdě, abych nešáhnul do toho approache nějak, takže radši to nechám. Radši to nechám. I to chápete, že jo. Takhle to necháme pomalinku z... tahovat až na nějaký klidně se takhle tam dáme 180. Ono to bude brzdit krásně odporem, takže flaps 5. A mlíko, nevidíme nic. Nebo nevím, jestli tomu říkám mlíko, to nevím, jo. No, weather zatím nic nepředpokládám, tím pádem zapneme terrain. Zapneme terrain, tady si můžeme šimnout nádherný etny sopky. Nádhera. Beautiful scenery. Tak. A každopádně klesáme pomocí ILSka, není problém tím pádem to. Tak, ještě se omlouvám, že tady vy to na videu vidíte, ale já se tady mrknu ještě na approach climb to 2000. Ok, checked. Flaps ten. Tak, radši já tam ještě nebudu dávat 2000, přesně nevím ty zákonitosti tady pak na zibu a takhle. Takže radši, o, oh, super nádhera. Gear down, flaps 15. Tak, jo, tohle jsme zapomněli, to jsou nám to jenom, no, když to je jakoby pro mě a pro letušky, jakože jsme připravený a takhle. No. Tak jo, 146 plus 7 uzlů, že jo, polovina. Takže 146 a 7 máme 153. Nádhera. Krásně vidíme dráhu. Tak dáme tam 2000, kdyby náhodou. OK, and flaps 30. Tak, landing checklist. Engine start switch is continuous, P-brake. Armed landing gear down, flaps 30 green lights, but landing checklist completed, clear to land.
autopilot off. Si s tím letáme taky sami trošku. Checked. Mr. Broch, altitude set 2000 feet. Nádhera. No a můžeme vypnout i autotrottle. Můžeme. Můžeme jít manuálně krásně si řídit letadílko. Trochu napravo, takže to stočíme. Tak, letiště se nachází po našem levém křídle. Nebo jakoby nalevo, že potom budeme potřebovat pakatovat nalevo, že napravo není letiště. Approaching 08. Checked. Aha, tak to je pěkný, že tady byl řídící, to se mi, nebo on tady furt je, se mi líbilo. Takže to máme krásně takový vychytaný, nebo ne vychytaný, ale máme to krásně. To bylo pěkný, nebo já jsem tady měl vychytaný, on tam byl v průběhu letu. A nemám to s ním domluvený, není to nějaký italský kamarád nebo takhle. Approaching minimums. Nádhera. Jsme tam nesmetli strom nějaký. Minimums. Tak, landing. 200. Dolů, dolů. 50, 40, 30, 20, 10. Tak, close. Nádra. 328. Ale co? Bylo to trochu tvrdší, to bylo, to přiznávám. Tak jo, vítejte v Katány. Vítejte v Katány. Tak jo, my to krásně zbrzdíme. Check. Ok, reverse idle. Manual braking. Manual braking, nádhera. Tak minus 328, mohlo to být lepší, ale to ATCčko to vyrovnalo, nádhera. Skydriver 1 Echo Foxtrot on the ground at 09, vacate to the left and taxi to stand at your choice. Ciao. Runway 08, vacate 2 Foxtrot and stand my choice. Thank you very much for your services. Ciao. Tak, nádhera, tady zastavíme ještě. Tak, kontaktujeme Unicom. Tak, reverse si dáme. Idle. Nádhera, zaparkujeme to. Tak, odpneme odpovídač. Tak, kontaktujeme Unicom. Radši přes to, nebo ne, radši přes to, ale jako to uděláme. Brush. Jo, ještě musím tady hlavně. Teamspeaku. Jo, bylo to odpojené. Už, dobrý. Tak jo, můžeme povolit. Auto brake off, speed brake down, flaps. Tak, landing lights on, engine start switches auto, strobe lights, probe heat, and starting APU. Tak, vypneme radar, nebo respektive terrain radar, tady vypneme radar, tady vypneme stopky. No a nádherně, vítejte v Katány. Vítejte v Katány. Tak. Super, no a budeme pojíždět teda po taxi, popravdě teď nevím, jaký to přesně jsou. Jo, vidím, že tamhle letadlo. Jo, dobrý. Když se divím trochu, že mě poslal na Unicom, když je tady letadlo. A tak jako on zase, nevím, to asi tak nějaký, no on to je na tom řídící, no. Asi určitě takhle. Tak tady schodíme rychlost na stovku. Prvním to pro další lety dáme třeba 1000, tedy 0,81 necháme na další dráhu, na vzlet znovu. Na kolik to bylo? 2 hodiny 13 od příletu, nádhera, myslím. Na tomhle tohle, jak se nastavuje autopilot, hele, to je na další to, musí si nastavit hlavně to, FMCčko, počítač, a pak zapnou na VNAV, command A zapneš totálně jako autopilot, racing age, vypneš autotrottle, což je automatický přidávání tady. Po případě různý tyhle tlačítka, jakoby na to teď už opravdu nějak není čas, jsme přistáli, když tak příště, jestli to nějak nevadí teda.
Tak, a pure generator is available. Super. Ten počítač dole na perspektivě FNCčka jsem vysvětloval v nastavení, v pomoc explain a pomoc s vlakovým a leteckým simulátorem. Takže doporučuji mrknout. Po případě jsem to vysvětloval na Cold and Dark stavu. Cold and Dark stavu 737, což je taky u mě na kanále, takže taky doporučuji. No, my jdeme až tamhle úplně dozadu. Za teda 737 za provoz, popravdě nevím, co to je za společnost. Tak, ale nádherný to bylo zase s tím ATCčkem. Opravdu jsem říkal, ty ATCčko to bude zase něco, ale jak se do toho člověk vždycky dostane, tak je to nádhera. To nádhera, vždycky si řekne, jo, ještě, že tam bylo to ATCčko. Ještě, že tam bylo. Tak, dáme přesně na tu stojánku, na stojánku teda 328. Tak, nevím, jestli tam je rampák, nebo rampáci tam jsou vlastně určitě, takže vypneme světla, nesvítíme do ksichtu. Není to příjemný. No a každý rampák určitě potvrdí. Nebo minimálně jdete na pražské letiště, tam na tu vyhlídku, přímo z letiště. A tam vidíte, jak to je krásně silný, že když jenom to letadlo přijíždí a teď, když vám to svítí přímo do ksichtu, tak to taky není příjemný. To bude fungovat ten docking systém nebo nebude? Tak krásně před náma máme Etnu, nádherné. Bohužel není zas taková viditelnost, ale myslím si, že to zase tak nevadí. Počkej, přijde zas trošku. Tak, tady mi dají všichni přednost určitě, že jo, ta cisterna. Nepofrčí tam. Tak, close thrust. Nádhera. Tak, jo, tady nejsou popisky, tam to mám nahodit. Co ten docking systém funguje, či nefunguje? A asi spíš ne, tak to tak nějak ořadnem. Bum, tak třeba tady. Tak jo, parking brake set. APU generator on. And engine 1 shutdown, engine 2 shutdown. Tak jo, tohle nechám, jo, to jsme mohli vlastně při odletu hnedka při přistání. Tak mám otáček, dobrý, už je to v pohodě. Tak, anti-collision lights off. Já, hra. Co je? Dobrý, už pohodě. Tak jo. Tohle vezmeme, tak dáme si tam čoky. Nádherně. Tak, vypneme fuel pumpy, hydraulické pumpy. Tohle necháme klidně, ať to fouká zatím, když je to možný. Jo, damper off. Window heat off. Nádhera. Tak jo, musím říct, že to byl moc pěkný let, určitě. Děkuju všem, co tady byli na streamu, že doufám, že jste si to taky užili. Tak, ještě to připojíme na GPU connect. Tak, GPU available. And APU off. Takže open, to jsem zapomněl, pardon, to jsem omlouvám, open a packy na off. Tím pádem klimošku jsme vypli, passenger signs off, nádhera. Že to asi nepřijede, že jo, ne. Tak jo. Děkuju moc za zlínutí tohle videa, pokud se vám tohle video líbilo, tady dejte určitě palec nahoru. Jestli to zase rozdělím na ty dvě poloviny, ale asi jo, tak určitě se můžete podívat na vzhled, pokud jste ho neviděli. No já vám děkuju za zhlédnutí, pokud máte nějaké otázky, tak určitě pište do komentářů, po případě na mail, po případě můžete přijít na stream a můžeme to vyřešit přímo takhle a bude to vlastně nejjednodušší jak pro mě, tak asi i pro vás. Pokud se vám teda video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru a po případě, pokud chcete, aby vám přišla zpráva, tak dejte určitě odběr, po případě zvoneček, aby vám přišla notifikace, že jsem nahrál další video. Tak jo, ještě jednou díky moc za zhlédnutí a u dalších videí krásně už na vám poučku zaslo. Vyplo se nádhera. Tak jo, díky moc a u dalších videí, buď to z téhle série nebo z jiný. Mějte se a ahoj.